ty jedeš někam, vole, a... Vyserte se na to, dělejte budy, vole! Rej, kučerka, pojďte, makáme! Jako, než já bych dělal někde, vole, salám, vole, na stavbě, vole, když si dojdu na pět Bacha na hlavy! Ten fokus dvojkový je nespovedený. Je to jedna šestka? Ty to máš, vole, auto, kde se potřeš. A nemáš extra prachy. Na mě fukuje. Thank you.
Ačka. Já už nemůžu jenom na ně koukám. Nikam jinam to nehrá. Šarý děláš? Hezký příklad!
Jdu. Mělo to vysokou úroveň, ty se ty byly 10, 10, 2, a pak jsme zase znova prohráli. Takže to opravdu se mnou by málo dělal. Takže to nevíme. A jsi takovou hambu nebo úplně? Má výjimka, vole. Hovor, že ty pak měl přijet na auto, ale vím, že se vlastně do kustovky, že bych ještě odjel. Kurva! Nevadí, nevadí! Svůj balon si dáme! Že jsi starší, neznamená, že nebudeš poslouchat! Dělo to
To byla první. To byla první. To je dobrý. Já to říkal v práci. Já si naběh na své řepe. Ale já jsem to zemekal. Já na to přiští. A kurva. A pak je, když je hůře, nejde to a barák a pak je... Dobře, Honza! Taky jo, proti ústě. Já spíš šeru žitáče, takže já musím se bát, protože já nemám kolikrát to, co nabídnou. Ne, tohle, protože tu mě to vychází. Zadek.
ve třetí se ne. Ah!